nového videa na tomhle kanále. Říkáš si, že prankou je asi hodně na českém internetu. Já jsem jich zase neviděl tolik. Tak jsem natočil video na jedno určité prankolové téma. Určitě to znáte, s někým mluvíte po telefonu a už jenom prostě vycítíte, že ho milujete. Pár lidí to nepochopilo a pár lidí si s tou udělalo srandu. Což je dobře. Plánuju, že tenhle prankolový pořad trochu rozvedu a udělám to na série, jestli teda chcete. Takže pusťme se do toho. Čau. Čau, kdo to je? Já? Kdo já? No já? Já si tě. No já tě prostě miluju. Ale... Kdo to je? No já? Kdo já? No já, to není důležité, ty prostě víš, kdo jsem a já tě miluju. Ježišmar, kdo to je? Já nevím, kdo to je. Já tě miluju z celého srdce, ty to víš a já to vím. A já jsem tě chtěl říct strašně dlouho a miluju tě. Ježišmar, kdo to je? No já. Kdo já? Já, mané bože, já. Kdo já? No já tě miluju, já bych to... To není důležité, teď je důležité to, že tě miluju, chápeš to? Ježišmarja, to ví, jebe, kdo to je? No já! Ježišmarja. A byl jsem o recepci, který se dobrá, prosím. Čau. Víš, já ti chtěl říct strašně už tohle dlouho. Už jak vždycky jsem někde tak jako chodil kolem tebe, tak jsem si uvědomil, že tě miluju. Ale je jída. A kdo volá? No já. To bys měla poznat po hlase, protože já tě opravdu miluju. Úplně už se z toho brečím a protože tě moc miluju. No a co si teda přejete, ubytování nebo? No já bych si přál nejvíc tebe a já tě strašně miluju. Prostě jsem to já a miluju tě. No takže o ubytování nemáte zájem teda, jo? Ne, mám zájem o lásku. No takže to ne. Já ti fakt miluju, nezavěšuj, prosím tě, nechoď nikam. Dobrý den. Čau. A kdo volá? Já. A to je kdo? No já. A já je kdo? No já, víte, nebo víš, já jsem ti to chtěla říct strašně dlouho. Nebo chtěl, já tě miluju prostě. No, tak to asi bude omyl. To nebude omyl, já to vím na 100%, že jsi to zrovna ty. A já tě miluju, já to vím. No, tak to je fakt omyl, prohrano. Ne, já tě miluju, nezavěšuj. Jo, ale vy jste se dovolal na centrálu McDonald's Praha. Já vím, a právě proto... Právě proto ti to říkám, že tě miluju. No, nevím, jak to je zase nějaký omyl. Ne, to jsem já a já volám právě tobě, že tě miluju. A kde to je? No já. No to ne, no. Prostě miluju z celého srdce. Ahoj. No, to jsem já jsem ti vlastně chtěl říct po dlouhé době jednu takovou zásadní otázku, nebo spíš odpověď, já tě miluju. Opravdu tě miluju. Tak asi mě nemiluje. Pro další videa takového typu mi dej odběr, jestli se ti to hodně líbilo, dej like a napiš komentář. Já se zatím loučím a zatím čus, už jec!